Az Isten! Gyus! Jaká je to značka? Co to tam děláte? Slej to! Co to chceš? Můžu jít za váma? Ano, a děprča! Jasně, třeba se udusí. Aby ses neudusil ty. On ani neumí přelíst plot. Blbečku. Fuj, co je krev. Museli mu to začít. Paní Moučková, strašně se omlouvá. Kde se mu to stalo? Naštěstí jenom na noze. A co dělal? Lezl přes plot. V jakém předmětu se vyučuje lezení přes plot? Paní Moučková, byla přestávka, neměl tam co dělat. Ředitelka žádá pokárání paní učitelkou. Takže mě tím chcete říct, že za to nemůžete? Nejdůležitější je, že se nic horšího nestalo. Jak hluboká je ta rána? Nevím, silně to krvácelo. Pro jistotu mu píchli tetanovku. Cože? Plot za školou je rezavý. Neměli jste k tomu souhlas. Nikdo vám to nedovolil. To vás bude mrzet. Jiříku. Jiříčku. Proč jsi tam lezl? Nevím. Jak nevíš? Protože tam lezli ostatní. Ano. A když ostatní budou skákat z okna, tak budeš skákat taky? Ne. Víš, jakou jsem o tebe měla starost? My čistíme tu ráno, ano? Kdo ví, jaký svinstva ti do toho narili? Na stranou. Jak se cítíš, Jiří? Dobře. Jsi statečný chlapec. Nechceš, abych se ještě víc trápila, viď? Ale mě to nemusíš tajit. Já vím přesně, jak se cítíš. Jsi unavený a možná trošku malátný. Nechce se tě spinkat? Možná trochu. A máš v ústech kovovou pachuť? Dýchni na mě. To je stejná injekce, kterou ti dala doktorka bez toho, aby měla ode mě souhlas. Na broučku, musíš vypít tohle. Ta doktorka říká, že mi to... Tu injekci píchla proto, abych nedostal otravu. Z čeho? Z toho rezavého plotu? To je nesmysl. A proč by mi to tady píchalo? Protože doktoři dělají to, co mají naučení. Myslí si, že musí všechno léčit. Ale lidské tělo je silné. A s každou další nemocí je ještě silnější. To se doktorům nelíbí, protože by přišli o práci. Vypij to. A proč to mám pít? Ta únava a ta kovová chuť na jazyku. To je všechno z té injekce. A to nepřejde samo? Zůstává to v těle. Ale tahle voda to z těla dostane ven a ty budeš zase svěží a čistý. No tak, vypij to. Až do dna, Jiří. Tak. No a tady máš toho svého opičáka. Thank you.
děkuju. No, tak co je s Martinem? A možná to nic není. A my, kdyby to nic nebylo, tak by si asi nepřijela. No, já jsem to taky nejdřív nebrala vážně, když mi volali. Oni ti volali? Až volali tobě? Ale Liduško. No nic. A co říkali? No, nejdřív si všichni mysleli, že se tak chová, protože že je zlej a protivnej. No, pak jsem se na ně šla podívat. A ty výbuchy, to není jenom zloba. Víš, ono se to všecko děje tak strašně rychle. Ty ses na něj chodila dívat, jo? Takže náhlý výbuchy vzteku. No, náhlý výbuchy. On třeba ve vteřině se pro mě je někdo úplně jiný. A zase naopak ta zloba ho pustí a je úplně normální. Mhm. No tak mohlo by to být vážný. Co s ním podle tebe je? No to já nevím. Musí jít na odborné vyšetření a musí to říct doktor, no, odborník. Pojdu se na něj podívat. Mami, on potřebuje vyšetření, ne návštěvu. Jenže on nikoho neposlouchá. Bez tebe ho na žádný vyšetření nikdo nedostane. Liduško. Vždyť je to Martin. Nemáš cukr? Hned ti ho přinesu. Mami! Jiří, co se děje? Je mi strašně špatně. To je v pořádku, jdou s tebe ven jenom pijedy. Jiří! Mami. Jiříčku! Pane Bože! Babičko! Jiříčku! Pane Bože! Haló, to je pohotovost. Já, můj syn, on byl mu strašně zle a teďka zvracám. Já nevím, co s ním mám dělat. Jiříčku! Paní Moučková, prosím, posaďte se. Je dobře, že jste hned zavolala na pohotovost. Proč? Co je s Jiřím? No, důležité je, že je znovu při vědomí. Řekněte mi, co mu je. Bylo mu zle a zvracel. Příčinu zatím bohužel neznáme. Takže mě chcete říct, že nevíte o ničem, co by s Jiřím nebylo v pořádku? Ne, tak docela. To mi stačí, děkuji. Beru si ho domů. Je pozdě. Jirka, i vy potřebujete hlavně odpočívat. Všechno se to stalo kvůli té tetanovce. Tetanová injekce rozhodně nezpůsobila, že Jirka skolaboval. Jistě, protože podle vás lékařů jsou všechny vakcíny zcela bez rizika a všechny léky jsou v pořádku, protože je testují. Paní Moučková, vašemu synovi selhávají játra. To v žádném případě nezpůsobila vakcína. To je neuvěřitelné. Jak vždycky, doktoři, říkáte všichni to stejné. Mně už to stačilo, odcházíme domů. Paní Moučková, Jirka nesmí zůstat bez lékařské pomoci. Jeho stav se může kdykoliv zhoršit. Bez okamžitého zásahu by ho to mohlo ohrozit na životě. Pokud mě zítra neřeknete, co je s Jiřím, už se vás nebudu na nic ptát a vezmu si ho okamžitě domů. Pojď dál. Pojď dál. Jsem rád, že jsi se přišla podívat na moji noru. Posaď se. Děkuju. Chtěla jsem tě vidět, no. Aha. A proč? No, chtěla jsem se podívat, jak žiješ. No, jela jsem zrovna kolem. Jak žiju, no? Právě snídám. Nedáš si? Ne, děkuju, nemám hlad. Nemáš hlad? Tak si dáš třeba pivko se mnou, co? Řídím. Jasně. Tak to je to, co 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 je to
Mimochodem, vypadáš skvěle. Kdyby jsi si náhodou chtěla dát pauzu v tom rozvodovém řízení, já bych nebyl proti. Co? Martine, nemohla bys si na chvilku vypnout tu televizi? Já jsem věděl, že jsi nepřijela jenom tak. Tak o co jdem? No, chtěla jsem se zeptat, jak se cítíš. Tak nějak celkově. Já se cítím celkově výborně. I po částech. Nikdy jsem se neměl líp. A nemáš třeba migrény? Nebo nějaký náhlý návaly vzteku, víš? Něco takového. Ramboha. Kdo ti tohle řekl, prosím tě? A na tom přece nezáleží. No na tom záleží, protože to není pravda. Jo, jasně. Prdele. Jo. Nestává se ti to. No tak, nestává. Myslím tě, ty se nikdy nerozčílíš. Jo? V práci. A migréna? Tu má dneska každej. Ne. Prostě mám se výborně. A vůbec, co to je za řeči, prosím tě? Jsem já nějaký Lazar? Víš sama, ne? Chodí mi to. Pohoda. Kdybych byl nemocnej, nebo co? Jo. Já jsem jenom měla starost. A úplně zbytečně. No, co? Že na někoho tu a tam čas od času zvýším hlasno. Bože. Vždyť mě přece znáš. Já jenom prostě nemám čas na to. Když mě nějaký kretén otravuje blbostma. To je všechno. Takže tvé strachy jsou úplně liché. Abych tak řekl. Neodložíš si opravdu? Ne, ne, já už budu muset jít. Jo, jasně, jasně. Když musíš, tak musíš. Tak se měj dobře. Ahoj. Čau. Dobrý den. Dobrý den. Jiříčku. Srdíčko moje. Trápili tě to? Co mi je? Tvoje tělíčko bojuje s uhnusnou vakcínou. Ale přinesla jsem ti vodičku a ta ti udělá dobře. Mami, já to nechci pít. Tvoje tělo to zvládne samo. Je silné. Ale s tím lékem to bude všechno lehčí a rychlejší. Bojím se, že umřu. Co to říkáš? To bych ti přece nikdy nedovolila. Je mi strašně špatně. Všechno mě bolí. Nemůžu se hýbat. To zvládneš. Uvidíš, že spolu zvládneme úplně všechno. Trošku se napiješ. A za chviličku ti bude mnohem lépe. No tak. Chce se mi zvracet. Jiří, musíš se překonat. Vypij to. Statečný chlapec. Jsem na tebe moc pyšná. Teď už ti bude dobře. Hezky si odpočíně. Já si budu popovídat s tetou doktorkou. Dobře. Promiňte. Paní
Paní Moučková. Mohu Jiřímu začít balit věci? Dobrý den. Máme první výsledky testů a také jsem to konzultovala s kolegy. A kolegové na něco přišli? Ano, výsledky ukázaly, že Jirka trpí extrémní chudokrevností. Vyloučili jsme podvýživu, protože Jirka je sice drobnější, ale podvyživený rozhodně není. To bych si vyprosila. Jiřího zdraví je pro mě na prvním místě. Jenomže to ještě není všechno. Jirka má velmi vysoké hodnoty methemoglobinu. A to je co? To je forma hemoglobinu, který ale nedokáže přenášet kyslík. A v tom je právě ten problém. Jirkovi neustále hrozí, že znova ztratí vědomí, nebo že mu selžou i jiné orgány, nejen játra. Já jsem vám jasně řekla, že buď mě řeknete, co Jiřímu je, nebo se půjde léčit domů. Paní Moučková, váš syn je v přímém ohrožení života. Pořád to nechápete? Vy to nechápete, vůbec nevíte, co mu je? A vy ano? Co s ním budete doma dělat, když znovu skolabuje nebo až přestane dýchat? Nic takového se nestane. Jiří se jen čistí z toho svinstva z vakcíny. Tělo samo se nezabije. Promiňte, neberte si to osobně, ale říkáte nesmysly. Proč? Můj syn byl až do včerejška zcela zdrav. Píchnu mu vakcínu a do několika hodin skolabuje a přijde o červené krvinky. Ale podle vás to samozřejmě nesouvisí, protože vakcíny jsou naprosto zbytečné a farmaceutické firmy si platí školení v Karibiku. Může to zdánlivě vypadat, že to souvisí, ale je to samozřejmě nesmysl. Nesmysl. Samozřejmě. Beru si Jiřího okamžitě domů. Paní Moučková, Jirka nesmí opustit nemocnici. Já si nenechám svého syna otrávit. Budu vám v tom muset zabránit. Poslušte si. A rovnou si začněte šetřit na odškodné. Protože na vás podám žalobu. Tohle ještě přišlo z finančního úřadu. Už zase? Já se na to pak podívám. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás nebudu rušit. Ne, v pohodě. Filipe, dal bych si kafé. S mlíkem? Jo, s mlíkem. Dobře. Díky. Co ruka? No, už skoro dobrý. Posadíte se. Možná, že mi poradíte. Já vám. Mám takovou soukromou záležitost. No, nemám pocit, že bych byl na soukromí záležitosti nějaký expert. Jde o Martina. Takže je to přece jenom vážný? Obávám se, že ano. Byla jste za ním? Ano. No, ale možná na vás reagoval podrážděný z osobních důvodů. Nebyl podrážděný. Byl jiný. A nemyslím, že je to tím, že žije sám. Takže myslíte, že by to mohlo být vážnější? Má prudké změny nálad. Návaly vzteku. Časté migrény. Já jsem ho viděla jenom chvíli, ale na první pohled bych řekla, že je to případ chorobné kompenzace. Ale viděla jsem ho opravdu jenom krátce. A nejjednodušší by bylo vyšetřit ho. Minimálně byste neměla starosti, jestli mu něco není. No to ano, ale jak ho mám na to vyšetření dostat? Rozumím. V tom případě nezbývá než čekat, až bude hůř. Potom možná půjde k lékaři i dobrovolně. A co máte vy? Osmiletý chlapec. Hrozí u něj selhání orgánů a lékaři nemohou zjistit příčinu. To je všechno, co víte? Ještě jedna věc. Jeho matka ho chce za každou cenu do domácí péče, protože lékařům nevěří. A vakcíny prý považuje za jed. No tak se na to podíváme. Můžeme jít hned. Já bych si ještě vypil tu kávu. Prosím. Děkuju. Jistě. Dejte se, já si zatím trošku skulturním. Včera si zranil nohu o rezavý plot. Museli mu to šít a dali mu tetanovku.
A jinak mu nebylo nic? Nebyl důvod to vůbec zjišťovat. Chlapec se cítil dobře. Pustili ho domů. No, za pár hodin upadl do bezvědomí. Ještě předtím zvracel. Když ho přivezli sem, byl už při vědomí. Ale vůbec mu nemohli změřit krevní tlak. Byl malátný a stěžoval si na nevolnost. Ale dobře. A co krevní obraz? Silná anemie a vysoká hladina metemoglobinu. No to sedí. Erytrocyty jsou přímo závislé na hladině kyslíku. Jenom nevíme, co je příčinou tak velkého úbytku hemoglobinu. A nebyl na nějaké extrémní dlouhé dietě? Jeho matka jídlo vůbec neřešila. Všechno spojovala s tou tetanovkou. No, tak pokud byla vyznavačkou nějakých konspiračních teorií nebo fanatickou zastánkyní alternativních metod, pak bychom měli hledat příčinu hlavně u ní. Tím si právě nejsem úplně jistá. Nevím, jestli nejde spíš o extrémně úzkostnou matku. Žije s chlapcem sama, je svobodná. Dobře. Promluvím s ní. A vy se podívejte ještě jednou do té dokumentace. Důkladně. Možná, že na něco přijdete. Můžu toho chlapce vidět? Samozřejmě. Tak. Půjdeme všichni, ne? Dobře. Matka bude pravděpodobně u něj. Máme... Co mě furt tak špatně, řeklo se mi, že když to vypiju, tak mi bude líp. A není to ani trochu lepší? Je mi hůř. Já to nechápu. Já už jsem ti i zvýšila dávku, ať už by v tobě bylo cokoliv dávno, to musí být venku. Co když sobě nic nemám? Dobrý den, paní Moučková. Dobrý den. Toto jsou moji kolegové. Já jsem Kellerová. Dobrý den, Janeček. Jak se cítíš? Je mi zlá. Podle mě je mu hůř. Vy nevíte, co mu je a nedovolíte mě, abych mu pomohla sama. A jak byste mu pomohla? Jsou lidé, kteří by mu dokázali pomoct. Kteří lidé? Například i někteří lékaři, chápete? Hledala jsem někoho, kdo se nebude jenom dívat, jak je mému synovi hůř. A vy víte, co mu je? Tak to byste snad měli vědět vy. Já se jenom ptám na váš názor. Je to váš syn, dobře ho znáte. Myslíte, že to je následek té tetanové injekce? Ten plot byl prý špinavý. Mohl se nakazit a ta infekce ho ještě víc oslabila. A tady místo, abyste mu pomohli, do něj cpete Bůh ví jakou chemii. Myslíte léky? Ano, podle vás to jsou léky. Nejraději byste léčili všechno a je vám úplně jedno, že kvůli tomu lidé umírají. No, nikdo neříká, že nemáte pravdu. Ne, mě už nepřesvědčíte. Jiříčku, půjdeme okamžitě domů. Já si svého syna zabít nenechám. Paní Moučková, jestli to uděláte, budeme vás muset nahlásit na policii. Mám právo o svém synovi rozhodovat sami. Ale nemáte právo mu ubližovat. Právě proto s ním chci odejít. Tady by mu ublížili ještě víc. Paní doktorko, můžete na chvilku. Paní Moučková, uklidněte se. Tohle dělá pořád. Myslíte, že je schopná to opravdu udělat? Já se obávám, že ano. Ani ne tak kvůli bludům, kterým věří, ale já si myslím, že je úplně na pokraji nervového zhroucení. Že je totálně zoufalá. No, můžu s ní soucítit, ale nemůžu rozhodně ohrozit život jejího syna. To jistě. Tak tedy kontaktujte sociálku. Já se pokusím s ní ještě promluvit, ale... Kdyby to nešlo, tak budeme je potřebovat. Je mi strašně líto toho kluka. Doslova bojuje o život a jeho vlastní matka. To jistě. Ale my pořád nemůžeme přijít na to, co mu vlastně je. A ona se chytá každé naděje. Čehokoliv, co by jí mohlo pomoct. Kdyby se teď tady objevil nějaký léčitel, který jí slíbí, že kluka vyléčí, tak myslím, že by za to dala cokoliv. Nemyslím si, že kdybychom znali diagnózu, že by to celou věc nějak zásadně změnilo. Ale co mu teda je? Jestli má nějaké autoimunitní onemocnění, tak by mu přece nebylo pořád takhle špatně. Právě proto si myslím, že je to otrava. Jenomže neznám jed. Mohl bych si tady s Jirkou trošku popovídat? Já tady ale zůstanu. No, to je v pořádku. Já nechci, abyste odešla. Říkuji.
Popiš mi, jak ti je. Na to se ho ptáte už druhý den. Bolí ti žaludek? Strašně. Strašně. Zkusil jsi něco vypít? Proč pak ho pořád trápíte, co pak nevidíte, že už nemůže ani mluvit? Jiřičku, už půjdeme domů, ano? Paní Moučková, znám Jirku teprve chvíli. Sice vím hlavní fakta, ale často rozhodují detaily. Tak se ho ptejte, na co máte a ne, jestli pil. No, dobře. Jiříku, včera, když jsi poranil tu nohu, nevypil jsi něco nebo nesnědl? Víte, jde o to, že otrava je v tomto případě nejpravděpodobnější příčinou těch obtíží. Já to říkám od začátku. Byl úplně zdravý a po té vakcíně je v ohrožení života. Měl byste se zeptat, co vlastně v té vakcíně bylo? Vakcinace sice může mít vedlejší účinky, ale rozhodně ne takového rozsahu. Ne, Jiří je velice citlivý. Když je doma zapnutý, mobil nedokáže ani usnout. Zkuste si vzpomenout, kromě té vakcíny, nemohl něco sníst nebo vypít? Proč se mě na to pořád ptáte? Vlastně proč vás vůbec poslouchám? Jiříčku, půjdeme domů, ano? Paní Moučková. My už vás nebudeme potřebovat, děkujeme. Jiříčku. Neměli bychom si spolu promluvit. Abyste mě zase říkala, že nemám pravdu. Ne, abych vám řekla, co se teď stane. Teď se stane to, že my dva s Jiřím odejdeme domů. Jirko, chceš domů? Paní Moučková, pojďte, pojďte na chodbu, popovídáme si. Pojďte. Můžu vás dolů pozvat na kávu? Ne, děkuji, kávu nepiju. Je tam moc chemie, vidíte? Chtěla jste se mnou mluvit. Ano. Jsou dvě reálné možnosti a jedna hypotetická. Vylákala jste mě ven proto, aby váš kolega zůstal s mým synem sám? Ta první možnost je, že se konečně uklidníte a necháte lékaře dělat svou práci. Ta druhá, že se nemocnice spojí se sociálkou a společně požádají soud, aby vám zamezil dál rozhodovat o osudu vašeho syna. A ta třetí? Ta se naštěstí nestane. A to, že odvedete kluka domů a ten do druhého dne zemře. Snažíte se mě vystrašit? Paní Moučková, váš syn bez nemocnice nemá žádnou šanci. A jak to můžete vědět? Takže o to vám jde. Chcete svého syna zabít. Chcete dokázat, že máte pravdu. Že ho zabíjí ta vakcína. Ale začnete ho konečně léčit. Ano, mami? Dobře. Ano, já tam přijedu. Ale zůstaň u něj. Nemůže být sám. Děkuju. Nemáš pocit, že je ten kluk nějak moc zdravý? Jak to myslíš? Dobrý den. No jak? Já nevím, jak ty, ale já v jeho věku byl nemocný aspoň 3x do roka. Nějaká ta angína, průdušky, střevní chřipka. Máš pravdu. Děti bývají nemocný častěji než rodiče. A on není skoro vůbec od té doby, co začal chodit na základní školu. A ty myslíš, že mu nějak zázračně zesílila imunita, nebo se prostě nenakazil? To je nepravděpodobný. No, souhlasím. Tak už nám zbývá jenom jediná možnost. Že ho Moučková léčí sama. To by se dělo. Nevěří chemii ani doktorům, viděl jsi to sám. No ale pokud jeho stav nezpůsobila Moučková, tak mě napadá už jenom nějaká defekce sleziny, která ničí hemoglobin. No, jak by bylo možné, že by se doteď neprojevil? Já nevím, no. Ale pokud vyloučíme anemii z nedostatku železa i megaloblastickou anemii, tak nám zůstanou už jenom vrozený vady. To ne, to jsme prověřovali. Já vím. Neprojevil se
Ani nedostatek pyruvátky názy, ani diabetes mellitus. Ukaž mi ještě ty výsledky hemolýzy. No tady. Děkuji. No, tak teoreticky by to mohla být slezina. A prakticky? No prakticky jsem u případu, kdyby se tahle vrozená vada projevila až v 8 letech, ještě neslyšel. Nemohl bych se napít trošku kafe? Co? No moh. Jo? Ale je to můj hrníček, z toho jsem pila já. No to mi nevadí. Ne, vážně. A nemohla bys mi nějaký kafe uvařit? To víš, že mohla. Děkuju. Je mu špatně, zvrací? No už nemá co, trvá to nejméně 2 hodiny. Má bolesti. No, vzal si prášky. Kolik? Tak 3, co jsem tady. Zapte mě někdo, prosím vás. Zapte mě někdo. Ne, ahoj. Ahoj, milý dět. To je dobře, že jsi tady. Něco mě píchni, prosím tě. To nemůžu, měl si léky. Poslouchej. Stejně skončili v hajzlu. Poslouchej, Martine, pojedeme do nemocnice, ano? Na vyšetření. Ty jsem zbláznil, ale nevidíš, že mi je zle. No právě proto. Je potřeba zjistit, proč máš takový bolesti. No proč asi? Mám přece migrénu, ne? Já si myslím, že to může být úplně z jiného důvodu. Jo? No od čeho asi? To přece víme dávno, ne? Od té migrény! Já mám takový dojem, že by to mohlo být od něčeho jiného. Co by to asi tak podle tebe mělo být? Nevím. Co tím chceš říct? Že mám nějaký obroukávavě? Že tam mám něco, co tam nepatří? To si tím chtěla říct? Ne. Mně je to totiž už úplně jasný. Ty mě chceš dostat do špitálu, aby si mě nechala prohlásit za nesvéprávnýho. Ty chceš totiž dostat schramstout, než který můj majetek. Martin, jsi rozvedený, říkáš úplně nesmysl. Ano, nech toho. Já ti chci jenom pomoct. Rozumíš tomu? Tam je vezmi mu bundu. Jo, jo. Pojď, musíme jít. Pojď, pojedeme, ano? Pojď. Kam bys mi jezdili? Je to zbytečný, Lidie. Já přece vím, že umřu. Vezmi mu bundu, prosím. To je hloupost, pojď. Ne, to není hloupost, pojď, já vím, že umřu. Přestaň, pojď, pojedeme. Zvedni se, jsi těžký, pojď. Je přece jedno, jestli umřu pojď. Doma nebo ve špitále. Já radši umřu doma. Ale přestaň a pojď. No a co, když je to autoimunitního charakteru? Myslíš lupus? Prosím tě, vím, že lupus má jiný projevy. Leukemie? Nemá sice lymfatický problémy, ale to by potvrzovalo ztrátu erytrocitu a nízký hemoglobin. No, všecko má ale v normě. Je to naše poslední šance. Děláme mu biopsii kostní dřeně. Aspoň budeme mít jistotu. No, bojím se, že tím nic dalšího nezískáme, ale stejně mě nic lepšího nenapadá. Dobrý den. Dobrý den. Přišli jste na něco? Jak je na tom váš manžel? Přivezla jsem ho na vyšetření. Aha, takže se nechal přesvědčit? Obávám se, že už neměl sílu vzdorovat. A co vy? Nám ten případ vzdoruje dál. Asi neřeknu nic novýho, ale já mám od začátku pocit, že jde o otravu. Ale v podstatě od 6 let nemá Jirka v kartě záznam o žádný nemoci. Jeho matka ho nejspíš léčila doma, sama. No, jestli to dělá minimálně 2 roky, jak to, že ten kluk skolaboval až teď? Možná, že až teď objevila nějaký zázračný lék, o kterém dosud nevěděla. Počkejte. Dostal tetanovku. Vzala si ho domů. Tetanovka je plná jedu. Rozhodne se ho vyčistit. Pane bože, teď je to úplně jasný. Jdeme.
Já si musím ještě něco vyřídit. Dobře. Opatrně, pojď. Tak. Tak, jdeme. Tak, paní Moučková, už víme, co mu je. Že právě usnul. A jste si jistá, že neztratil vědomí? Čekám. Na co? Až ho definitivně zabijete? Co si to dovolujete? No to víte, těžký kovy, věrovatá chemie. Ale vy určitě znáte způsob, jak to z jeho těla dostat, že? No tak povídejte, co mu dáváte? Nic. Nic. A toho necháte takhle se trápit? Víte, co dělají těžký kovy v takovémhle těličku? Určitě líp než doktoři, kteří je do něj spal. Takže asi taky víte, jak je z něj co nejrychleji dostat ven, že? Já tělo se s tím poradí sam. Lžete! Tak mluvte konečně, co mu dáváte? Mám to říct za vás? Chloritan sodný. Mám pravdu? Teď mi dáte určitě přednášku, že je to jed. Ne, to je elixír nesmrtelnosti. Asi proto je Jirka v tomhle stavu. Jirka se čistí. Čistí se z toho svinstva, který jste do něj napíchali vy. Je mi líto, ale tady už musí zasáhnout sociálka. Proč? Protože se starám o svého syna? Ne, protože... Ježi! Protože pácháte trestný čin. Ježičko! Tady máte důkaz, tak pojďte. Ježičko, odvedi, prosím tě, Antonine! Antonine! Paní Moučko, pojďte. Antonine! Posadíme se. Je to zlý, že? Je tam bohužel velký nález. Je mi to líto. Tušila jsem to už dávno. Stejně jak o něm mluvila máma. Má určitě něco i příznaky. Jaký je odhad? Musíme udělat další vyšetření. Jistě. Ale jaký je tvůj odhad? Co s ním bude? Lidie, prosím tě, dobře víš, že... Tady nemá smysl spekulovat. Ano, to chápu. Necháte si ho tady? Objednal jsem ho na biopsii, ale klidně si ho můžu vzít domů. Bude se muset vrátit, protože tak jako tak musíme operovat. Dobře. Promluvím s ním o tom. Já jsem pro něho jenom lékař. Ale pro mě nejsi jenom lékař. Dobře. Kdybys cokoliv potřebovala, tak volej. Děkuji. Ozvu se. Kdybyste cokoliv ještě potřebovala, tak mi dejte vědět. Ne, to mi bohatě stačí. Už jste mi toho řekla dost.
Co teď s Jirkou bude? Ta ženská skoro zabila svoje dítě. Já si nemyslím, že by se měla o ní starat dál. Vy myslíte, že o Jirku přijde? No tak to rozhodne soud, ale já si myslím, že to je velmi pravděpodobné. No ta, co mu provedla, je opravdu ohavné. Ten kluk mohl klidně umřít. Jak to, že si nevšimla toho, že synovi kolabují orgány? No, pokud je víra dost silná, najde si vysvětlení pro všechno. Můžková věřila, že se Jirka čistí. Každopádně já vám moc krát děkuju. Mějte se hezky a budu vás informovat. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou. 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 Aha. Tak co myslíš? Nezajdem někam na dobrý jídlo? Ty máš hlad. No, jsem bezcitný na tvor. Já myslím, že jsi spíš hladový na tvor. Macovínko, na to by šla? Nerada piju na lačno. Pojď dál. Dáš si něco k pití? Jasně, že dám. Udělám ti kávu. Kafe ne. Chci panáka. Dej mi panáka, prosím tě. Martine, poslouchej. Musíme si promluvit. A o čem, prosím tě? Já dobře vím, že chci. A k tomu si snad panáka zasloužím, ne? Nech toho, prosím. Něco ti našli. Nádor. To je mi jasný. Nejsem blbej. Nemusí být zhoubný. Nemusí? Podívej, nemusí to být tak vážný. Prostě ti to vyndají a budeš v pořádku. Aha, takže operace. No ano. Nebo chceš na něco čekat? To je důkaz toho, že je to zhoubný. Kdyby ten nádor nebyl zhoubný, tak mě přece nebudou chtít operovat. Čeho? Já jsem ti řekla, že to nemusí být tak zlý. Prosím tě, přestaň mě utěšovat jako malý dítě! Důkaz toho, že je to zhoubný, je to, jak strašně mě to bolí. Já úplně cítím, jak mi to žere mozek. Krista pána! Si myslíš, že nevím, že se chovám jako psychopat? Martine, podívej se. Je potřeba si o tom prostě promluvit a vyřešit to. Buď tak laskavá a přines mi už konečně toho pana. Ano. Budu spát. Tady v chodbě vpravo je moje pracovna s gaučem. Fajn. Máš tam čistý věci. Dobrou. To je jediné se ráno. Dobrý večer. Já jsem vás nečekal. Já jsem asi měla zavolat, víš, to moje chyba. No tak nejsem si jistý, že by to něco změnilo. Vy to asi nejste sám, víte? Ne. Promiňte. Ne, to v žádném případě. Kvůli něčemu jste přece přišla, ne? Chtěla jsem se s vámi poradit. Tak dobře, povídejte, ale o co jde? Martin, našli mu nádor na mozku. Tak to je mi líto. Dobrý večer. Dobrý večer. On Martin se totiž u mě opíhí, no. Tak klidně zůstaňte, trochu vína ještě mám. No, samozřejmě, zůstaňte. Ne, to... Já jsem vlastně chtěla být sama, takže... Dobrou noc, promiňte.
pomoc. Dobrou. Paní doktorko! Ano? Chci vám říct jednu věc. Já a Petr. Nezlobte se, ale to je vaše osobní záležitost. Mně do toho nic není. No, pochopila jsem, že Petra nechci. Jste si přece blízcí. Vždycky jste se k sobě vrátili. Vždycky se spíš rozejdeme. To je podstata každého vztahu. Je potřeba to přijmout. Proč jste za Petrem vlastně přišla? Nenapadl mě nikdo jiný. Chtěla jsem vám jenom říct, že jestli jsem to já, kdo měl odejít, ráda to udělám. Ale proč? To v žádném případě. Myslím to vážně. Není to žádný chyták, nebo byste se prořekla, nebo tak? Paní doktorko, já si Petra velmi vážím jako člověka. A je to jenom kolega. Nikdy to nebude jinak. Tak proč potom odcházíte, když zatím nic není? Pojďte. Vím, kde Petr schovává drahý víno. Nezlobte se, ale jindy. Dobrý večer. Dobrý večer. Co tady děláte? Čekám na vás. Mohl jste mi přece zavolat, ne? Vím, že jste se dneska dozvěděla samé špatné zprávy. Nechtěl jsem riskovat, že mi nezvednete telefon. Ale je to vážné. Případ? 3 mrtvé děti v dětském domově. Jdeme. Stačí